jsme se přesunuli do Denpasaru, do našeho posledního místa před odletem do Singapuru a ubytovali jsme se a vzali jsme si kraba do místního nákupního centra. Ještě nesou polivku. A jsme v japonské restauraci a dáváme si velkou parádu sushi a další věci. Thank you. To je velká paráda. Takže jo. Jediný mám dičku. A teď jdeme sem ještě jednu. Popravě. Tak kde jsme? V Ichiban Sushi. A kde? Ichiban Sushi. Denpasaru. Jo. Jsem dobrý. Jsem cestovatel. A to je všechno velkou, pro nás. Velkou parádu máme. Ňamiki, ňamiki. Štrádujeme si to Denpasarem z velkého nákupního centra do velkého obchodu s dárkovými předměty. Máme půl šesté večer. Obloha plná mraku. Esko? Sparta. A to je přiškrtle, takže Slavia. To je zákaz Spartanům. Je tak, nebo Slavistů, ne? O? A víte, co Slavie je? Nevíme. Ale ten tvůj olej je tisíckrát. Ten olej je šílený, jo.
to ale můžu jíst, jo. Thank you. Thank you. Vyrazili do Singapuru, máme pátek a mám popolední, beru kramle. Čekáme na autobus na z letiště, který nás zaveze na terminál podzemky singapurské, nebo nadzemky, co to je? No prostě metra. Metra. A čekáme 3 minuty. A pojedeme se smrtí. Tak, zdárně jsme došli k stanici MRT podzemky. Koupili jsme jízdenky 3denní. Zaplatili jsme za jednoho $30 a 10 je vrácení, depozit. A že to stojí 20 singapurských dolarů na 3 dny. Singapurský dolar je 17 korun. No a čekáme na vláček. Proč jsi to tak nenahrával celou dobu natáčení? Jsme to neměli s průvodcem. Jo. Uhuuu, jdeme, jdeme! Z těch kufrů těžký. Jdeme z kopce, jo. Jak budeš posílat? O 100 metrů. Pojď. Rychle.
přestoupili. Jasné. Na zastávce Kanán. Teď nás čeká další dobrodružství. To jo, schody. Schody? A nebo výtažek? A co se? Jsme tady, došli jsme po krátké procházce, pohodové celkem. Dovedl jsem tady skupinu našich výpravů. Tady mají automat na zmrzlinu. No budou ještě věci. Až teď. Ne, musíme se chovat slušně. Jsme v Singapuru ve velkém městě, kde jezdí poskodené autobusy. Auta bez řidiče, které jsme ještě neviděli. Ale kvůli Marta to musíme najít. Však ho nemůžeš vidět, když tam není řidič. Je tu jeden prům, druhý prům, třetí, čtvrtý, pátý, šestý. No to tam je jedno zpětí. Já teď budu dělat fotky tak, ale... Tak hoši, kde jsme? Tak. No nevíme, nevíme. No, uprostřed vrátko dráme. Ano. To je otázka, jako, kde byste mohli být? Někde uprostřed něčeho. Prostřed mrakodrapu, takže... Takže jdeme na něj. A v jakém jsme městě? Singapur. Velký město. Takže jsme ve 12. A jdeme do 62. Jedeme od nahoru. Už na vrchol, ty hol. Tady tady jsou voli. Pani jede s náma. Už jsme v polovině 35. Tu blázne. Já myslím, že... 53, 54. 56 a stále to roste. My taky. Ale už, a už finišujeme. Už jsme tady. Počkej, 62 ale. Tak jsme nad Singapurem. Počkej. Yes. A pokračování? Tak ještě. Ještě to nestačilo. Kolik to má? 63? Ještě jedno. Jo, tak ještě jedno. Tady je jenom restaurace. No. Tak podívej, nahoru. Ahoj. Počkej, bo mi spadnou brýle. Pojde ho vyč, pan. 63. Bravo. Vystupovat. Jo. Až mi z toho zalehlo v uších. Harry, už jsem až nahoře. Harry, jdu do baráku. Co? Přístav. Utáhnu se až tam dozadu někde. Tak to je šálené. Singapur. Thank you.
frajeři z Singapuru a frajerka to natáčí. A zatančíme si. Shake it, shake it. Čekáme na světelnou show v centru Singapuru. Všecko bude svítit. Ladies and gentlemen, the Garden Rose presents Garden Rose. Watch the super dreams come to life and enjoy the show. Enjoy the show.
Chinatown večerní. Ještě dál. Šálené. A teď si vyber restauraci tady v tom. Nebude to vybírat podle Google, který úplně tam hráč. Já to chci vybrat podle Google. A tady prázdno, ne? To je dobré. Ty, to je krása. Hej, pohledy. Restauraci, i když jsme obešli plno stánku s jídlem, ale chtěli jsme si sednout na restaurace, ale postupně už je zavírají, protože je 10. A máme tady takovou parádu. A my čekáme.